otevřeli. A otevřeli jsme zvláštní lednička, to byla z dvou křídlých dveřmi. A nenamazanými panty. Hurá, hurá, to máme ale dneska krásný den. Ach jo. Halo, halo, pane, nechtěl byste nějakou... Halo, pane, nechtěl byste se věnovat nějaké odpolední aktivitě? Ne. Ach jo. Odešli jsme, zase jsme koumali tehdy ještě. Vrátili jsme se zpátky k té ledničce za okamžik. Situace se dramaticky změnila. Je, to máme ale dneska pěkný den. Halo? Každý druhý. Halo, halo, pane, nechtěl byste dneska se věnovat nějaké odpolední aktivitě? Víte co, já vám řeknu tohle. Vy mě otravujete každý den. Každý den říkáte, že hezky, přitom je tady pořád tmavý lid. Pořád chcete cvičit a já už to nemůžu poslouchat. Když mi slíbíte, že to je poslední věc, kterou po mně chcete, tak já půjdu. Ale jenom jednou. To vám slíbit nemůžu. V tom případě... Slibuju. Dobrá, co mám pro to udělat? Nikdy jsem necvičil. Nejsem úplně sportovní typ. Chápe, vy navrhujete cvičení? To jste mě překvapil. Já jsem navrhoval jakoukoliv aktivitu, myslel jsem napřed nějaké ležení na dece, ale když jste navrhnul cvičení, tak to necvičení. A když máte na tom vašem dvorku tam rozvinutý ten baletizol, tak jsem si říkal, že budeme asi cvičit. Budeme cvičit? Mm-hmm. No tak jo, tak pojďte ke mně. Dobrá. A mám si říct kalhotky? Vemte si radši kalhotky. Tak pojďte, hop, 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 přes plot, 1, 2, 3 a je to hotovo. Nejde to. Nejde to. Tak to zkuste přeskočit. 1, 2, 3 A jste u mě. Kalhotka? Radši bez. Dobrá. A my na přístup. 1, 2, 3 No vidíte, že jste to dokázal. Tak pojďte, pojďte ke mně na baletizol a budeme. Koukejte se, začneme vzduchoskokem. Vzduchoskokem, co to je vzduchoskok? Je to nová disciplína skákání do vzduchu. A už je to na olympiádě? Je to tam. 1, 2, 3 A skáčeme, koukejte, piruletka. 1, 2, 3 Nebojte se, čekám tady na vás, pojďte. To je výhoda toho sportu. Vynikající rozhled tady je. Pojďte ještě jednou. 1, 2